do osobok nevíš, kam to sypeš, ty vole? Voleře. Je. No ahoj. Spíš ona nepoznává to. Prosím vás, stop! Vám to kousek předvedu, no co je? No co je? Co? Bylo to důležitý období, kdy spolu hráli tři největší osobnosti komediálního divadla. Je nám přes 60. Můžeme si pozitiva zopakovat, paní doktorko. Znamená to, že mi zašijete řeč? Nechcete mi, doufám, říct, abych to nezlehčoval. Je libo? Ne, počkej, počkej. Co ten tady dělá? Bejt děda. Znamená být nejdřív opec. Co se mi to tady snaží se hrát ze šeškárnu? Se Silví jsem udělal svoje tři jednoznačně nejlepší představení. Až to se mnou kešky, bejt. No tak to zkuste. Toto je co? Air condition. Mapa.